A to, co to spojuje dneska zase, je za mě ta odvaha. Ne odvaha jít na ulici a někoho seřvat, ale ta odvaha žít ten skutečný život. To, k čemu mě ten život povolává, to, co málo z nás cítí, a už to tady dneska padlo, protože jsme odpojení, jsme tady záměrně odpojováni prostředím od sebe, od cítění sebe, od toho, aby jsme měli zarušený ty naše vnitřní senzory toho napojení, jak to vlastně teda máme, a radši, aby jsme přebírali cizí názory bez vlastního kritického myšlení a bez toho, co vlastně jsou naše potřeby a tužby. Aha. Tak jak pak můžeme mít nějaký skutečný náš život? Snažíme se žít život někoho jiného, snažíme se žít život, jako žijou tamhle ta celebrita, tamhle ten člověk, jak nám řekli rodiče, jak se má žít, a je to ten náš, ten skutečný život. Takže teda sakra, kde získat tu odvahu žít touhy svojí duše a být tady pro sebe? A my jsme pro vás připravili přesně takovouhle věc. Jedná se totiž o kurz Tajemství plnění přání v každodenním životě. A to v každodenním životě bych podtrhnul, protože tenhle ten čtyřdenní kurz patří mezi naše kratší kurzy a soustředuje se na hlubokou práci s centrem břiše, se solarem, pokud znáte, ten je zodpovědný za zmotňování v téhle realitě, a taky na zmotňování toho, co je v našem nevědomí a podvědomí, to znamená našich strachů, obav, a přesně na něm uvidíte i to, jak když máte tu přicpanou trubku, jak dochází k nenaplnění toho, co chceme, k přitahování toho, co nechceme, a k zobrazování v našem okolí toho, co bychom mohli mít, ale v podstatě na to nemáme. A tohle je kurz, který se věnuje praktickým technice k tomu vlastnímu umění práce se záměrem, očekáváním, lpěním na výsledku, obavám z toho, že neuspěju, že to nepřijde, strachům, ať už to jsou strachy z nedostatku, strachy z toho, že nebudu mít obživu, že nebudu mít co dát dětem, a všechny další limitní omezení a programy, které máme, které brání rozvinutí našeho plného potenciálu. Protože člověk si může krásně naučit přát a formovat ten život, aby dostal to, co si přeje, tu svoji objednávku, pokud je v souladu s tou duší, ve správné formě, ve vhodný čas, v tu správnou chvíli. A to je neskutečně důležitý, protože co jsem myslel dneska, dostal jsem svoji objednávku, kterou jsem udělal, ale měla přijít před 3 rokama, ne 3 roky po. Fajn, děkuju, OK, děkuju za ní, ale něco jsem asi neudělal dobře. A takových příběhů mám spoustu. Takže tenhle ten kurz bude od 22. února do 25. února příštím roce. Bude v centru, nádherným centru Živá voda v Kohoutově. To je vlastně nahoře na zahradce, takže je to zhruba stejně daleko z Moravy i z Čech. A cena kurzu, víte, naše čtyřdenní kurzy stojí 9000 korun, ale protože teď právě s kurzem začínáme, v akci první moment ho můžete získat jenom za 5000 korun. Protože tenhle ten kurz se věnuje tomu, čemu se na žádným jiném našich kurzů nedostanete, a to je, jak vyhmátnout ty svoje přicpané trubky. To znamená, je tam konkrétní předávaná technika, jak najít to, co konkrétně mě brání, protože tohle je to tajemství, které vám nikdo neřekne. Že tady není žádný generální vybruj s tím. Ne. Každý z nás má přesně danou formulku, ten klíč, tu západku, čím přicpívá tu trubku. To vy sami si potřebujete najít to, co vy tam máte. Tady za váma nikdo neudělá žádný abrakadabra a staníš se a bum a máš to. Ty potřebuješ najít tu ucpávku sám, ty se potřebuješ dostat do stavu, jak ji najít a jak ji odšpuntovat. A to fakt není sranda. Ale je to možný. Potřebuješ tomu dvě základní věci. Navýšit energii, navýšit vědomí a pak se můžeš jít nípat v tom, co tam máš. Protože bez těchto dvou věcí je to jenom jako práce v hlavě. To je jako když si chceš katalog přání a snů, co se ti nikdy splní. Fajn, můžeš každý rok listovat katalogem skvělých dovolených a ověš dopředu vědět, že se tam nikdy nepodíváš. No, je to naplňující život za mě ne. Takže tenhle ten kurz najdete na užtomáš.cz tajemství přání. A co všechno konkrétně vám přinesou tyhle ty klíče k plnění přání do života? Za mě, jak jsem říkal, je to ta nejdůležitější věc, navýšit si vědomí,
navýšit si energii a dojít si pro to, co mě konkrétně brání, protože, a zjistil jsem u sebe, bacha, v průběhu času se to mění. Jak to máte vy, třeba ty, Míšo, Tome? Zůstává ta ucpávka furt stejná, nebo se v průběhu času mění tak, jak se vyvíjíte vy? No, když přestanu dělat, co mám, tak se ucpe. Když se prostě vykašlu na to, co vím, že mi funguje, a začnu koukat, kde co lítá, nedělám to, co mám dělat, tak se dostanu prostě úplně zpátky tam, kde jsem byla. Takže je to fakt o každodenní praxi, o to vypustit ze života věci, které mi nefungují, nejít celý život stejnou cestou, když vím, že se tam nedostanu, ale prostě vyšlapávat svý vlastní cesty, které jsou většinou nepopulární a taky jsou většinou ještě plní trní, protože bych řekla, že každýho cesta je jedinečná a není již předem vyšlapaná. Takže k té odvaze bych taky doplnila, jakoby si vyhrnout rukávy a občas si vzít holinky a jít tou svojí cestou. A je samozřejmě pohodlný jít tam, kde už prošla většina, jenomže neznamená, že když tam jde většina, že tam i já budu šťastná. Jakoby si uvědomit, že to svý štěstí máme každý úplně jinde, byť jakoby ten cíl je stejný, že jo, všichni chceme žít šťastný život, ale jak jsi říkal sám, najít si ty svý ucpaný trubky, to je moje práce, to za mě nikdo neudělá. Jo. Takže když to tam mám zase ucpaný. Jivetka k tomu píše, že úplně se v tom vidí, v tom, co říkáš, si neumí představit, jaké by bylo žít to svoje. A teď už rozpoznávám, že chci začít žít to svoje, ještě neví, co to je, když je to ještě v mlze. A to je ten první krok. Já musím říct, že to u mě bylo taky tak, že jsem přesně nevěděl, co to je. A tak zkoušíš otvírat dveře, někde otevřeš a je tam tornádo, tak se rychle zabouchneš. Někde otevřeš, je tam vyprahlá poušť, prostě tak to zase zavřeš. Ale rozhodně to, co nesmíš udělat, je přestat otvírat ty dveře. Jo? Většina lidí jako otevře 10 dveří, možná 5 v průměru, protože tam nic není a prděj na to. Jo? Kolikrát myslíš, že malý dítě spadne, než se naučí chodit? V průměru 24 tisíckrát. Já myslím, že po desátý ta máma řekne, hej Karle, podívej se, to je debil, tady bude nikdy chodit, retard prostě. Ne, aby zkusíme věc pětkrát to nevíde a prostě jdeme od toho, ne. Tahle práce je už na furt. Já jsem vám to říkal v začátku. Komu se to nelíbí, tak ať to vypne hned. Teď už se vám to tuplem líbit nebude. Prostě od teďka navýšíš vědomí, navýšíš energii a dej si tím, co to přispáváš a ošpuntuješ to a budeš to zažívat. Nebo se na to vyprdneš a ono to neudělá tak, že zůstaneš na tom obláčku. Ne, bacha, fičíš dolů, hned. No a tady jsou lidi, kteří by rádi za pravdu, klidně napište do chatu. Nevymýšlím si, já to mám úplně stejně. Přestanu dělat, nemám prostě. A teď máme pro vás ještě překvapení, protože najednou tady bude mezi náma ještě někdo, kdo už ví, co tohle v něm udělá, kdo už ví, jaký život zažívá, když to používá. A přivítejte velkým potleskem tady do komentářů mezi námi Ondru Vitouše. Ahoj, ahoj. Nazdar, Ondro. Ahoj, Ondro. Tak super, já jsem tě uvedl a teď tě předhodím tady těm dvou. Mě rádi Ondru viděla. Ondra prožila spousta naše kurza. Já jsem takový vymetač kurzu, já už prostě jezdím tady s váma dvěma, asi rok to bude teďka nějak tak. A už jako pár kurzíků jsem s váma absolvoval a musím říct, že jako ty kurzy jsou hodně pěkný. A když jsem vlastně začal jezdit, a vlastně opakovaně tedy jezdím, protože přesně ta zásadní věc, která je, jako udržet si ty techniky, je někdy docela těžké v tom životě, aby člověk furt jako opakoval a dokázal si to prostě jakoby udržovat v sobě a cvičit a tak dále a cvičit. To je těžký. No. A já vlastně, když jsem začínal s těma kurzama u vás, už jsem byl takový metač kurzu jako předtím, už jako dlouhý roky, a hledal jsem něco, co by mě nějakým způsobem prostě poposunulo. Nějak furt jsem cítil, že prostě jako chci pracovat nějak ještě jako trošku vejš a já jsem vedu takový docela materiální život, který už jako mě přestává nějak jako naplňovat a hledám vlastně sám sebe v těch kurzech. No a
tak jsem vlastně opakovaně jakoby na těch kurzech jakoby zkouším tohleto se toho dotýkat a zkouším se vlastně nějak posouvat a musím říct, že třeba ten poslední rok, tak jako vlastně objevuju pomaličku, polehoučku, není to nějaký jako wow moment, že by to bylo šup-hup, ale vlastně pomaličku, polehoučku jako se začínám dostávat a posouvat a je to takový trošku kvantový skok jako místy. Vždycky jako se ten člověk tak vyhoupne nahoru, pak teda chviličku jede a teď konečně se snad asi dostávám i k tomu, jako udržovat si ty některé techniky, začínám konečně chápat, protože ono jako nacpat to do mě, to je myslím docela složitý. A že to chviličku trvá, ale moc za to děkuju, protože mně přijde, že ty kurzy, tak jak je vede Tom, jak je vede Míša, jak je prostě vedete vy dva, tak mně přijde, že to je jednak to je hrozná zábava. Jednak prostě já se tam cítím hrozně dobře. A když jsem přijel na první kurz, někdy loni na Buchov, tak prostě já jsem tam byl jak doma. Jo? To je prostě úžasná parta lidí a ty kurzy nejsou suchý. Já jsem zažil třeba desetidenní meditace, kde člověk sedí prostě x hodin denně, medituje, nemluví se tam, taky to mělo něco do sebe, ale jako byla to nuda. A tady na těch vašich kurzech je to tak jako hezky propletený prostě s tím, že tam je tam tanec, je tam radost, hudba, prostě lidi tam v podstatě, je tam, jo, můžu, je tam spousta doteků, je tam spousta práce v nějakých menších skupinkách a je to takový fakt všeho chuť. A prostě je to jako hrozně dobrá banda lidiček. Jo, zase teď jsem se vrátil v neděli, vlastně včera, z kurzu a zase prostě to byla banda lidí, byť tam třeba přijede polovina lidí, kteří tam jsou poprvé, úplně jako prostě na tom kurzu jo, v životě nebyli, třeba někteří ani na žádném takovémhle kurzu. A za den, za dva je to prostě skupinka lidí, pak odjíždí prostě taková rodinka, no, jak to tady říkala Markétka minule, prostě rodinka lidí, kteří jsou pospojovaní, kteří jsou prostě propojení. A je fakt, že i tady prostě to udržím, jsem z Prahy, tak tady v Praze prostě máme takovou skupinečku lidí, co tak jako občas děláme nějakou akci a děje se tady kde co, ty lidi si navzájem různě pomáhají, je to takové, že tam je nějaká ta kontinuita, prostě funguje to nějakým způsobem takhle dál, takže jako moc za ty kurzy děkuju, je to prostě krásné, je to krásné a jako baví mě vlastně, že ty Tome si tam vymýšlíš prostě takové svoje vlastní cvičení, který, jo, já jsem zažil na kurzech prostě spousta kurzů, které jsou jako i dobře vedené kurzy, jo, to ne, že ne, vycházejí třeba od Oši prostě z různých jeho technik a tak a v podstatě jako se opakujou do kolečka ty techniky a ty muziky a takovéhle věci, co tam prostě on dělal. A jako je to správné, ale je to... Jo, jako je to, jako ono to funguje, ale vlastně nějak jako cítím, že přece jenom už za těch, já nevím, 40 let nebo kolik prostě tyhle ty věci existují, že už jako se k tomu dá přistupovat i jinak a vlastně je hrozně zajímavý, jako, že jak Tom vymýšlí, jak ty Tome prostě vymýšlíš na těch kurzech nějaký svoje techniky a jako piluješ to a jsou to některé jsou hrozně silné věci, jo, že tam někdy prostě opravdu jako dochází hodně silné momenty, jako velké čištění a já to potřebuji jako rozbombit, já prostě potřebuji jako silné věci, jo. A jsou to věci, které vypadají nevinně, jo, prostě a je v tom hloubka, no, tak tohle Dobro, jako... Co je to třeba to, co ti funguje, to rozbombit sebe? Ale ještě než odpovíš, tak já řeknu, že já to nevymýšlím, jo, to je to nejlepší, že dneska jsme na to zrovna měli tu přednášku, že skutečně, když dosáhneš úrovně prostě pročištění, že ti tam něco negeneruje, jako to bylo prostě dosud v životě haldu negativních myšlenek, tak ono to skutečně chodí v tom napojení. Jo? Čili to není výmysl hlavy, ať je jakoliv inteligentní, ale jak jsme si říkali, že duše versus ty se dá přirovnat prostě prvák na základní škole k vysokoškolákovi, tak díky bohu, že tohle je to vysokoškolské učení, který prostě proudí ze zora, když ty trubky jsou čistý. Je paráda, tyjo, no. Děkuji. No, pro mě jako třeba fakt jako silná technika byly ty poslední trůny, který jsme spolu dělali, jako tam to bylo opravdu jako, jo, málem jsem jako tam sice zvracel, ale vlastně bylo to fakt jako hodně, hodně silné, jo, a já cítím kolikrát, jako je to takové, jako cítím sobě takový vnitřní odpor, jako chodit do nějakých věcí, a najednou vlastně člověk cítí, říká, tyvo, tohle fakt nechci dělat, tohle prostě, a to, jo, to není jako, že bych se já nestyděl, ale je to takový, jako, tyvo, taková blbost prostě, tohle to vůbec, jako, já nevím, co si tam budu vymýšlet, jo,
A teďka prostě tam taky byla vlastně ty šípy, třeba teďka taková technika, jo, předevčírem, nebo když se to dělalo, to bylo taky vlastně silný, byť jsem tam byl jakoby v té pozici toho jako pomáhajícího, jo, prostě takovéhle věci se najdou, nebo různé, jo, jako najdou se prostě takovéhle techniky a opravdu to cítím sobě, když se mi něco jako nelíbí, tak někdy se ještě s tím tak trošku hraju, OK, tak jako, jako má být tou cestou, jako, že se mi to teda nelíbí, nebo že si teda jako respektuju sám sebe a spíš se víc teďka jako snažím, posledního se snažím do toho, tak jo, tak do toho půjdu, tak si to zkusím, uvidím, co to udělá. A je i jako zajímavý některé ty techniky vlastně třeba po druhé, po třetí, když to člověk jako absolvuje, tak vlastně se v tom objevují jiné věci a najednou něco, co třeba dřív jsem říkal, jo, tohle mi nefunguje, najednou to úplně funguje, jo. A s tím mění se to, posouvá se to, jo. Tak, Ondro, než jsi začal jezdit na ty naše kurzy, co jsi v životě vlastně řešil tak jako hodně zásadního? Já myslím, že furt to samý, jako já jsem si prostě furt řešil, že něco jako chci něco trošku jiného, vlastně jsem nevěděl úplně co a já jsem jezdil, já jezdím možná takhle 25 let, začínal jsem si 10 let nějaké psychologické kurzy, velice, velice dobré, jo, ale prostě mělo to své limity, pak jsem jezdil hodně takové nějaké duchovní věci, ale myslím si, že tou dobou jsem to ještě tak úplně nechápal, že mě tam bavili třeba jako ta společnost, jo, ty lidi, prostě to, že to tam byla fakt jako sranda, že to bylo prostě jako zábava. A tak dělám tantru asi 7 let prostě a tam zase je to jako úžasná práce s tělem, jo, a to mi přijde, že už jako v hodně velké míře mám jako zpracované, ale že mi tam chybí teďka vlastně to jako jak propojit to třeba tělo s tím, jako s tím duchovném a nějakou jako citlivost třeba přes to tělo s nějakým jakoby na větším tím napojením nebo prostě v tom bytí v přítomnosti. No. Tohle třeba řeším si já pro sebe. A nacházíš k tomu postupně cestu? Jako vnímáš, že je to jinak než před těma, já nevím, 20 lety, než jsi začal? No, jako ten poslední třeba 3/4 rok je hrozně velký, no, půl rok je hrozně velký posun. Jo. Tam se jako chybe víc věcí. Není to jenom ten váš kurz, dělám ještě jiné věci, ale jakoby posouvá se to. A to takový jakoby velký skok a samozřejmě do toho lezou jako i ta opačná strana tam leze, že prostě tam zase vylejzají různý jako třeba depky a i jako vztahové věci prostě si samozřejmě v sobě řeším a postupně se dostávám k tomu vlastně, jak jako i pracovat s těma negativníma emocema, jo, jak jako vlastně jako zkoušet nějakým způsobem přijímat nebo si je zpracovávat a vlastně taky techniky, které mám od vás, jo. A i s těma vztahama teď si prostě hraju s tím, jako tak to pouštím, prostě jako co bude prostě, jako uvidíme, co to udělá, jo, to vlastně taková, teď to je taková hra s životem, jo, s tím způsobem. No to je ono. Jo. To je přesně ono, no, to je krásný, no, život je hra. Kdyby teďka ti, co se teďka dívají, váhali, co bys jim řekl, aby přijeli? A proč by třeba měli přijet? No, tak já si myslím, že lidi, kteří se dívají tady, tak asi taky mají nějaké, a nebyli třeba na takovémhle kurzu, tak určitě v sobě něco mají nějaký takovýhle jako téma otevřený. A myslím si, abych je tam podpořil. Jo? Jednak věc, jestli se bojejí, tak bych jim řekl asi to, že opakovaně potkávám na těch kurzech lidi, kteří někdy je vozím i autem, prostě lidi, kteří poprvé v životě třeba i přijedou na takovýhle kurz. A jsou z toho hodně, hodně jako vyukaný. A přijedou do bandy lidí, teď se bojí toho, že tam ty lidi se znají, prostě teď ty lidi tam vypadají tak jako divně zpočátku. A je sranda to pozorovat vlastně, jak ty lidi se za den, dva, tři, jak jo, měnějí a odjíždějí prostě z toho kurzu úplně v tom nastavení, tyjo, jak jsem jako tohleto jako mohla mít celý život. Jo. Jo. Já si to taky říkám. Ondro, sleduj. Chce se nechat od Ondry pohladit. Já slyšet, že tvůj dotek být vyhlásný. No, jak se věnuju té tantře, tak jakoby ano, dotek je příjemný práce. A to je zajímavé, jo, že prostě něco už jako člověk má zpracované, ale jsou prostě oblasti, kde jako furt je co dělat a je to vlastně jako asi práce do konce života a tohle to, že jako takový ten pocit, že něco mám už jako vyřešeného je jako dost fake. To
To je dobrý postoj, ano. Pořád tam je něco. Jo, to je ta správná zrada v životě. Dokud neuvěříš, že to máš vyřešený, tak to mít nebudeš, ale pokud v tom zase bude arogance, tak ti přijde něco, co ti to rozbije. Jo, takže v podstatě de facto na jistý úrovni už musíš uvěřit tomu, že jsi mistr, ale současně s tou pokorou, dokud to bude arrogantní, jak tě něco štejme, jo, to je hustý. No, většině o tom, že to je o tom vlastně uvěřit tomu, že jako seš přesně naprosto úžasná jedinečná bytost na tomhle světě a zároveň vlastně nejsi vůbec nikdo, jo, jako úplně jako nevýznamná pravedeček. Propojení protipolu. Jak jinak chceš dostat dualitu do jednoty, než je propojíš protipoly? Výborně. No, a jinak mě ještě jako napadlo k těm kurzům, jakože opakovaně tam jezdí málo chlapů. Jo, mužů prostě. Jako, že, a což je docela škoda, protože ono jednak samozřejmě potom prostě, když tam je potřeba třeba nějaká práce, tak tam ty chlapy, jako když jich je hodně málo, tak tam prostě chybějí. Na druhou stranu pro ty muže je to prostě úžasná jako zkušenost. Už jako díky tomu, že tam zase je tolik žen, tak jako se tam dá úžasně prostě emočně někde jako v podstatě plynout a rozplynout se a jakoby si tu přítomnost prostě užít, jo, a že je to vlastně škoda, že jakoby na té duchovní práci ty chlapi do toho se toho nějak bojej, jo, já teda jsem takový jako založený hodně, jako že mám hodně tu ženskou složku sobě odeřenou, jo, ale že i ty silný chlapi prostě taky, prostě když přijedou a vlastně najednou objeví, že to je krásný, jo, tak já bych jako i ty muže pobídnul, jo, nebo i ty ženy, ať vezmou ty muže prostě sebou, jo, jako když to dá, ale to zkusej prostě, že to nebolí, že to není jako, jo, že to je něco, co je prostě se dá. Tím, že tam jezdí skvělý ženy s nádherným potenciálem, jen jestli se ty muži nebojí. Ale to je, víš co, to je o tom, že ten muž prostě právě i na takovýhle akci se posílí, že ono to není jenom, jasně jsou třeba pro muže, jsou mužský kruhy, kde se něco prostě dá trošku poposunout, ale to už se tady taky zmiňovalo někde, že prostě muž se dostane ke svému mužství přes k tomu silnému chlapovi, se přes silnou ženu, jo. Takže ono přesně, jako zkusit si někde na kurzu se potkat i s těma silnýma ženama, a popracovat s nimi třeba energeticky nějakým způsobem v těch cvičeních, jo, tak jako to je docela taky mazec. A myslím si, že ani na těch třeba mužských kruzích tohle to fakt jako, tohle zase prostě stránka věcí, kterou to tam není. Nebyl, jo. Skvělý, Ondro, co bys řekl na závěr, co máš tak nějak fakt na duši, co by mělo ještě zaznít, něco, nějaké poselství? Já bych řekl opravdu, já bych pobídnul ty lidi, kteří to třeba zvažujou a jako váhají, tak bych je prostě k tomu pobídnul, ať to zkusí, prostě jako, ať si najdou i třeba ten kurz, který by je oslovoval nejvíc, že ono těch kurzů jakoby je vícero, že jo, různých typů, ať to prostě zkusí a nebojí se toho, jo, že jako myslím si, že opravdu, jo, ta práce jako tím způsobem, jakým vy to děláte, je to hodně citlivý, a není to tak jako tak prostě ohrožující třeba ty techniky, co se tam tak dělají pro některý lidi, že jako ať to prostě ty lidi nebojí a jdou do toho, jo, že prostě jo, tohle jako ty lidi, co už to znají, tak ty už třeba tam chtějí i opakovaně jezdit právě jenom díky té atmosféře. No a ty, co tady jsou a sledujou, prostě jakým způsobem děláte třeba to, jak Tom dělá to čtení a tak prostě ať se toho nebojí, navíc jako fakt je dobrý, že třeba na těch kurzech se prostě dělá to čtení, jako Tom tam občas někoho prostě načte a tak a je to vlastně jako jo, je to prostě v ceně toho kurzu, prostě si člověk prožije jako jednak neskutečnou zábavu, vlastně jako i odpočinek, dovolená taková, to je byť jako náročná, řeknu, jo, to zase ne, že ne. A zároveň prostě je to silnější se posouvat, než někde prostě si nechat někde, já nevím, odpovídat na otázky, OK, tak jo, někdo mi odpoví na otázku a já už teda budu vědět a budu prostě s tím vyřešený, toto nefunguje. Nefunguje, no. Skvělý. Díky moc, Ondro, a taky prosím tě koušeme, my s Tomem, nebo ne? Já si myslím, že ne. Ono pak už i ten Míla byl dobrý na začátku trošičku. Nic se neprháte příliš. A jako jsem říct takhle, jako jo, ty je takhle. Já jsem myslel, že si dneska v tom videu se nekoušete, ale ne, já to řekni, že se někdy lidi bojí, smějte si nekoušem. Ne, tak jako rozhodně nekoušete, naopak jste jako fakt velmi milí, citliví lidi a jo, prostě
Já nevím, jako fakt nechápu, kdo by se vás mohl bát, jo, jako věřím tomu, že může být někdo, kdo se třeba může bát, hele, ježišmarja, ten Tom, on do mě něco uvidí, nebo tak tam je to o tom prostě dobře, tak jako OK, za prvý Tom se nebude koukat do nikoho bez nějakého povolení, bez nějaké otázky, a je to o tom jako OK, jako tak ve mně můžou vidět všichni všechno, mě to je v podstatě šumák, mě už to je dneska šumák, prostě jako tak co, tak jako co nejhorší na mě můžou ti lidi vidět. Tak jo, já to klidně jako už jako se nebojím odevřít. To je takový postup. Jo, jo. Ondro, moc díky za tvůj čas, za to, že jsi dal svoji energii sem a předal si ze sebe to nej, co teď v tobě je. Díky moc. Díky moc taky za tebe, děkuji. Za tvoje zkušenosti, za dary, co předáváš. A viděl jsi, že tady máš spoustu krásných komentářů, které jsme sem postupně dávali. Takže děkujeme i vám všem, co jste přispěli těma komentářema. Díky. Díky moc, ahoj. Ahoj. Já jsem taky šťastný za takové zpestření a hezky ladíš tričkem k tomu kanapy a k tomu obrázku. Díky, Ondro, paráda. K těm chlapům je fakt, že jako ty se najdeš a v té hloubce a to je ten jeden z důvod, proč na takový kurz nechceš žít, zvlášť do toho prostředí, protože to prostředí tě vezme do té hloubky. A ty tam cítíš dopředu, i když ti ta ruka už kliká na to, že by si to koupil takový jako mravenčení v té kostrči dole, že jako bacha, ty tady neles, protože si chceš změnu, tak tady jako fičák, jo? Tady fičák. Tak to je to přesně důvody to doklikní. Jo, jo.